Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast na kávu s ombudsmanem. Jmenuji se Kateřina Havlišová a zdravím vás u dalšího dílu podcastu. V dnešním podcastu budeme mluvit o dávkách pomoci v hmotné nouzi a příspěvku na bydlení. Tyto dávky poskytuje Úřad práce a mohou vám pomoci, pokud jste ve finanční tísni a je pro vás problém hradit vaše výdaje. Do dnešního podcastu jsem si pozvala mého kolegu Marka Blechu. Ahoj Marku. Ahoj Katko, dobrý den všem. Změněné dávky jsou důležité, zejména v současné době pandemie, kdy řada lidí přišla o práci nebo méně vydělává a má větší finanční těžkosti než dřív. Podmínky pro přiznání se u těchto dávek liší a proto záleží na konkrétní situaci, v jaké se daná osoba zrovna nachází. Marku, můžeš na úvod vysvětlit, pro koho jsou určeny dávky pomoci hmotné nouzi a pro koho příspěvek na bydlení? dávky pomoci v motné nouzi, tedy příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení a jednorázová dávka mimořádná okamžitá pomoc jsou pro lidi s minimálními příjmy nebo bez příjmů. Naproti tomu dávka státní sociální podpory příspěvek na bydlení tu může získat i osoba, která není až v tak nepříznivé finanční situaci. O jaké rozdíly v příjmech se jedná? Například samostatně bydlící senior s důchodem 11 000 korun měsíčně Může získat příspěvek na bydlení, pokud jeho náklady na mimo pražské bydlení dosahují alespoň 30 jeho příjmu. Obvykle však nezíská dávky pomocí hmotné nouzy. Při důchodu 8 960 korun měsíčně může získat jak příspěvek na bydlení, tak z dávek pomocí hmotné nouzy eventuálně doplatek na bydlení. Při důchodu 6 892 korun může získat příspěvek na bydlení, doplatek na bydlení a již i příspěvek na živobytí. Můžeme si uvést na nějakém konkrétním příkladu, kolik v praxi činí výše dávek na bydlení v závislosti na výši příjmu? Například paní Zdena má důchod 7,5 tisíc korun měsíčně a bydlí sama v pronajatém malém bytě v malém městě s náklady na bydlení také 7,5 tisíce korun měsíčně. Vzhledem ke konkrétním okolnostem případu paní Zdeny může získat příspěvek na bydlení 3403 korun měsíčně a doplatek na bydlení 1857 korun měsíčně. Dávky mají své limity stanovené zákonem. Dejme tomu, že se paní Zdena bude stěhovat. Končí nájem na dobu určitou a pronajímatel chce pronajmout byt někomu jinému. Paní Zdena si už vyhlédla jiný byt, ale tam je kauce, na kterou nemá peníze. Co má dělat? Paní Zdena může požádat úřad práce o mimořádnou okamžitou pomoc na úhradu kauce neboli jistoty. Úřad práce například bude zvažovat, zda paní Zdena může získat nové bydlení bez kauce. Pokud úřad práce přizná dávku na kauci, tak prakticky až do výše dvojnásobku nájemného obyklého v místě nového bydlení. Při dalším stěhování s novou kaucí je pro její úhradu předně třeba využít vrácené peníze z předchozí kauce. A jak by na tom byl pan Karel, který bydlí v bytě za 7,5 tisíc korun měsíčně po paní Zdeně? Aktuálně nemá příjem, ale má nemalé úspory, řekněme 80 tisíc korun. Pan Karel může získat příspěvek na bydlení ve výši 4495 korun měsíčně. Pro ten úřad práce neřeší úspory. Pan Karel však nezíská dávky pomoci v motné nouzi. A co až panu Karlovi úspory dojdou? Pan Karel požádá úřad práce o dávky pomoci hmotné nouzy. Úřad práce však bude posuzovat i další okolnosti, které u příspěvku na bydlení neřešil. Jaké? Pokud pan Karel stále nemá práci, tak úřad práce bude posuzovat, zda si pan Karel práci zhání, zda je v evidenci uchazečů o zaměstnání, ledaže by pan Karel například byl invalidní ve třetím stupni nebo v dočasné pracovní neschopnosti. Dále bude úřad práce zajímat, zda panu Karlovi někdo dluží a zda by to pak měl pan Karel vymáhat. A například také zda pan Karel vlastní nějaký majetek, třeba sbírku starožitností, či pozemek, který by mohl prodat a za kolik. Ještě ke stěhování paní Zdeny a k příspěvku na bydlení. Na jaké bydlení může mít paní Zdena příspěvek na bydlení? Paní Zdena může mít příspěvek na bydlení na nájem bytu. Získala by tuto dávku také v případě, že by bydla v bytě ve svém vlastnictví nebo ve vlastnictví e, svého manžela. Jenže paní Zdena byt nevlastní a manžela nemá. Může paní Zdena získat na nájem bytu také doplatek na bydlení? Ano, může. Na nájem bytu může pobírat příspěvek na bydlení i doplatek na bydlení současně. Měla by požádat obě tyto dávky, pokud je již obě nepobírá. Proč jedna dávka na bydlení by nestačila? Příspěch na bydlení, zejména po přestěhování, nemusí ani s příjmem stačit na úhradu aktuálních nákladů bydlení. Započítávají se náklady z předchozího kalendářního čtvrtletí, tedy při přestěhování náklady předchozího bydlení, a to do výše normativních nákladů na bydlení nebo 80 normativních nákladů na bydlení, například pokud se paní Zdana přestěhovala z ubytovny nebo rekreační chaty. Aktuální náklady mohou být vyšší. Pokud by požádala pouze o doplatek na bydlení, může u tuto dávku přijít, protože pro tuto dávku je třeba využít možnost získat příspěvek na bydlení. Představme si jinou situaci, že paní Zdena záněla nájem bytu, ale nesehnala. Sehnala pouze jiné bydlení než bytě, například nájem rekreační chaty. Může paní Zdena získat příspěvek na takové bydlení? Ne. Příspěvek na bydlení může získat jenom na nájemní nebo vlastnit své bydlení v bytě, případně v rodinném domě. A doplatek na takové bydlení? Případně ano. Zde jsou však další podmínky. Jaké konkrétně? Například, zda takové bydlení splňuje příslušné standardy kvality bydlení. Pokud nesplňuje, úřad práce neposkytne ani doplatek na bydlení. Pokud splňuje, úřad práce doplatek na bydlení třeba poskytne, ale paní Zdena musí i tak hledat jiné vhodné bydlení, zejména nájem bytu, Musí se proto obrátit na obec, kde bydlí, nebo na obec, kde má evidované místo trvalého pobytu. A proč? Pokud tak paní Zdena nebude činit, nedostane doplatek na bydlení. Jestliže už má doplatek na bydlení, tak o něj přijde. Zákon opřednostňuje standardní formy bydlení, což je nájem nebo vlastnické užívání bytu. Takzvané nestandardní, v podstatě horší bydlení, například bydlení v rekreační chatě nebo třeba na ubytovně. Pokládá zákon za provizorní, nemůžňuje na to pobírat příspěvek na bydlení a setrvávání tam při lepších možnostech nebo jejich nehledání sankcionuje ztrátou doplatku na bydlení. Co kdyby paní Zdena sehnala bydlení na ubytovně? Na bydlení na ubytovně také nejde přiznat příspěvek na bydlení. Jde však získat doplatek na bydlení. Pro ten bude úřad práce zejména zvažovat, zda má paní Zdena jiné možnosti bydlení. Její situaci bude probírat s uh, obcí, kde je ta ubytovna. Přesto by se měla sama paní Zdena obracet buď na toto obec nebo na obec, kde má evidované místo trvalého pobytu, a to za účelem nalezení jiného vhodného bydlení. Pokud tak paní Zdena postupovat nebude, nedostane ani doplatek na bydlení na ubytovně, eventuálně o již přiznaný doplatek na bydlení přijde. Kde na úřadu práce lze požádat o dávky? Na kterémkoliv praco kontaktním pracovišti úřadu práce zejména u kterého nejblíže žadatel bydlí. Pokud má žadatel evidovaný trvalý pobyt v jiném kraji, než kde bydlí, i tehdy může vyřídit dávky na kontaktní pracovišti v místě svého bydliště. Když o to výslovně požádá v žádostech o dávky. Žádost o mimořádnou okamžitou pomoc lze podat a tuto dávku získat na kterémkoliv kontaktním pracovišti úřadu práce, kterékoliv krajské pobočky úřadu práce, pokud v daném místě nastala situace pro poskytnutí mimořádné okamžité pomoci. Musí být žádost o dávku na stanoveném formuláři? Musí, jinak podle zákona nelze dávku přiznat. Formuláře žádostí o jsou dostupné na kontaktních pracovištích úřadu práce nebo na webových stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí www.mpsv.cz. Jaké další podklady jsou třeba doložit k žádosti? Pracovníci úřadu práce sdělí jaké. Přílohy žádostí jsou jednak také ve formě formulářů, jednak bude třeba doložit další související podklady. Například písemnosti k bydlení, třeba nájemní smlouvu, dále například výpisy z bankovních účtů. Co když při podání žádosti tyto dokumenty nemám s sebou? Úřad práce je povinen převzít žádosti i bez příloh. A následně by tě vyzval doplnění. Ale samozřejmě pro rychlé vyřízení žádosti je nejlepší podat žádosti i hned kompletně, tedy včetně příslušných příloh. A co když podám žádosti o dávku až další měsíc? Příspěvek na živobytí nebo doplatek na bydlení lze získat nejdříve od měsíce podání žádosti o takovou dávku příslušné krajské pobočce úřadu práce. Pokud bys podání žádostí o tyto dávky odkládala, přijdeš o tyto dávky za mezidobí. Kdo jiný mi může pomoct s podáním žádosti o dávky? Může se obrátit na sociálního pracovníka obce. Probere s tebou tvoji situaci pomůže ti s přípravou žádostí pro úřad práce, případně tě i doprovodí na úřad práce a přitom dohlédne, aby tě úředníci úřadu práce neodbili. Když podám úřadu práce žádosti, přijde mě z úřadu práce navštívit? Mohou přijít, a to v současnosti, jak kvůli dávkám pomoci motné nouzy, tak kvůli příspěvku na bydlení. I proto je neby, nezbytné, aby jsi v žádostech uvedla dostatečně konkrétní místo svého skutečného bydliště. Pokud to tajíš nebo je odmítáš pustit dovnitř, pak ti úřad práce dávky nepřizná nebo již přiznané dávky odejme. Jak dlouho trvá řízení o dávku a co když úřad práce ne a ne rozhodnout? Úřad práce musí rozhodnout bez zbytečného odkladu. Nelze-li rozhodnout bezodkladně, tak nejpozději do 30 až 60 dnů. Až do 60 dnů v případě, když žadatele navštíví, nebo například jde o zvláště složitý případ. To zároveň neznamená, že když přijdou už krátce po podání žádosti, že by mohly následně vyčkávat zbývající šas, čas 60 dnů. Pokud by tak postupovali, mohlo být o zbytečný odklad. Dochází k průtahům, může žadatel písemně požádat Ministerstvo práce a sociálních věcí, aby přijalo opatření proti nečinnosti úřadu práce. Jak se mohu bránit, když nesouhlasím s tím, jak úřad práce rozhodl o mé žádosti o dávku? Proti oznámení úřadu práce o přiznání dávky můžeš podat námitky. Proti rozhodnutí odvolání. Při nesouhlasu s rozhodnutím odvolání můžeš podat do dvou měsíců žalobu ke krajskému soudu. A nebo se můžeš obrátit na veřejného ochránce práv. Další informace o dávkách možnostech obrany jsou dostupné na webových stránkách veřejného ochránce práv www.ochrance.cz zejména pod odkazem Potřebují pomoc, následně pod odkazem Nevím si rady se svou životní situací. Tímto dnešní podcast končí. Děkuji vám za pozornost. Děkuji i Markovi a loučím se s vámi. Naslyšenou. Naschledanou. Návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat, napište nám ho na e-mail podkáštavináč o Děkujeme.